Nazdar všichni, vítejte zase u další epizody našeho singleplayerového let's play a pro dnešní epizodu doděláme tady tohle v levým horním rohu a to je první řádek Farma na stromy, kterou jsem chtěl už naposledy udělat, ale budeme trošku experimentovat, protože nemůžu dělat pauzy, tak to bude zajímavý a plánuju tady trochu vyhladit tady tohle sto. Což by měla být otázka chvilky s tím divný, s toho divného tyčko, kterou tady někde mám, tady je. Která funguje, doufejme na všechno, jo, díky bohu funguje. Jo, a teď mě zabijou tady ty boty absolutně. Tak, tady někde uděláme, o, to je šikovný, ono to nekope ten sníh, kope bohužel, no tak nic. Tak, to by šlo. A ten meč necháme někde tady, takhle, tak jo. A postavíme dneska teda tu mizernou farmu na ty stromy a pokud vyjde čas, tak se podíváme i na něco jiného. Ale, jak jsem říkal, už naposledy jsou nachcípanej a pořád jsem, bohužel. Už mě popravdě zajímá, kdy se konečně uzdravím, ale... Pokusím se příští týden opět udržet to pravidlo, že díly budou dva. Nic neslibuju, ale pokusím se to dodržet. Je v tom velký rozdíl slibovat a pokusit se dodržet, takže bacha na to. Já fakt nevím. A jinak jo. Jak jsem dával naposledy na výběr, co bych tak mohl točit v další sérii, tak jelikož jste nikdo nic nepsali až na jednoho, tak asi pravděpodobně z nejvyšší pravděpodobností budu točit tu nějakou mapu, nebo co to bylo, ještě jsem se na to nepodíval, s názvem Agrarian Sky, nebo jak se tomu nadávalo. Tady tam jsou nějaké questy, ale každopádně mohlo by to být zajímavý, ještě se na to podívám pak na netu, co se o tom dá najít a tak dále a tak dále. A když tak tohle to by mohla být pak další série, protože tady mi fakt docházejí doopravdy nápady na to, co přesně bych mohl dělat. A vesměs už tady máme většinu věcí, jako dají se najít nějaký úplný kraviny, který ještě doopravdy jsem neudělal oproti předchozím sériím, kde to prostě bylo rozcapený na kolik set epizod. Jakožto moje první série, která byla na Technic Packu, ta co trvá úplně neskutečně dlouho. I jsem přemýšlel nad oživením té tutoriálové série, ale to byly moje hodně dávné začátky. Takže zatím zůstanu u možnosti, že začnu točit něco jiného. Tak, pokud se nemýlím, tak to bylo, že planter se dával vždycky do prostřed a ono se sázelo kolem toho. Pak se do toho srali tady ty ošklivý upgrady. Takže, pokusíme se nejdříve mi postavit. Myslím, že Harvester to byl, nebo to bylo něco jiného. To aby se v tom prase totiž vyznalo, že se člověk nezapamatuje nikdy, co přesně za zařízení se tam na to používalo. Já tam mám Block Breaker, jo, takže Harvester. Jo, má tam sekírku, takže budíš, to bude to správné zařízení. No, zatím to budeme používat jako tady tohle. Vyrobíme toho trochu navíc. Harvester. Krok jedna, tohle, jedny, druhý. Nevím, jestli ty nůžky jedny jsou tam, ale netuším, jestli by to bylo schopný použít. A teď už jenom tohle do prčic. Plate, gold. Gold, gold. Té goldu zase tak moc nemáme. No, když nad tím ještě přemýšlím. Těžili jsme tady už gold, nebo ne?
Očividně jo. Takže nic. To byl jeden plán. A hold, hold, hold. Platuj. Tohle bohužel chviličku zabere. To je pomalá lemra. Já mám tady někde něco, co se... Jo. Já ještě mám na to předělání ty titánium, že jo. Perfektní. Když už tady x dílů nic neděláme, tak proč to neskusit dělat znova? Já mám pocit, že se nic nezačalo dělat. Jo, protože to je plát, ježiši, já jsem idiot. Bych potřeboval dust, takže... Máme tady nějaký dust, který jsme ještě zatím nepředělali. Ne, zinek to není. Platinum. Co já vím, co to bylo? Chrom. Chrom to byl. Co čeká hrozně dlouho. Gold plátek? Jo, aha. Jo, aha. Fakt to nemám, já jsem měl pocit, že to ale mám. Protože už jsem to jedno... Jsem věděl, že to mám, akorát, že tam zrovna neprobíhalo, když ten recept jsem tam dával. Cajk, takže to by nám už dalo všechno. Myslím, jo. Musí. Polovina věcí je za náma. Teď. Planter. Jo. Na to taky nemáme vůbec nic. Takže se do toho jdeme pustit. Doufám, že tam... Ne, nemám. Ty budou. Kde pak máme my ten klej schovaný? To bylo myslím jde tady. Marble. Kde já jsem to nechal? A nebo už jsem to hodil fakt semka? Jo, hodil. Tak a já vlastně chci z toho udělat briky, takže to potřebuju urychleně přepálit. Na což funguje? Funguje tady tohle, jo. A jeďte hoši. Tak, to by nám dalo materiály na plantér. Díko. A teď piston. A tady tu mašinu jsme měli? Ne, neměli. Jsme měli už jenom jednu, to je divný. Jo, protože jsem jich tenkrát vyrobil tolik. Sakra. Jenže nám došel ten mizerný silikon. Co pak si počneme? Vidíš ho? Nevidím ho. Takže tohle z tohohle a tohle je po přepálení rabru. Není nahoru jiná cesta? Ne, je to jenom přepálení rabru. Tak co pak přepálíme? Viděl bych to na 12 těch? Ne, to je raw rubber. Ten ještě musím na ten rezin. Tak. 12, to je sdělitelný 4, ale my víme, že nemáme lichý počet. Takže si vezmeme ještě jeden navíc. Tak. A to můžeme nechat se smeltit na tady té pomalej hovadině. Protože to nás to čekání zase až tak moc nezavije. Tak. A tma a jdeme spát. Ustý. Tak, brzo.
Brzo, brzo, brzo by to mělo být. Ready? Jo. A tím pádem můžeme... Jo. Nejlepší by bylo udělat to někde tady. Kde by to bylo v dosahu toho našeho systému šikovného. Ale jde o to, kde. No, i když... Když mě tak napadá... Tady tohle to by mohlo být docela zajímavý. Protože jsem dostal poměrně zajímavý nápad. Tohle funguje. Což je dobrý. Tak, přidáme tady tohle. A teď jediná věc, co nevím, co si nejsou jistý, jestli tady tohle musí být na povrchu. Což by mělo být. Sakra, to je harvester. Jo, který rotuje, i když je odpojený od elektriky. To je šikovný doopravdy. Já jsem chtěl položit tohle sto. Kdeže napájet to můžu ze spodní strany. Což by problém nebyl vůbec žádný, ale budu muset semka nějak dotáhnout elektriku. A nebo to napíchneme na tady tohle, kdeže to jde napájet i z ICčka, i když tady ten solární panel se z toho prach prostě posere. I když se na to podíváme, záleží na úhlu pohledu. Teď je tady ten obyčejný advanced a takhle hybrid. Ten se dělá z advanced. A je na to potřeba, jo, tady tahle prasárna, co se dělá strašně dlouho. To je potřeba industrial diamond. To je problém jediný, jinak bychom to mohli udělat z fleku v pohodě. A, schválně. Bohužel, budeme my muset udělat jednu věc. Což nám to trochu zproblematičtí. A jde o to, že nevím, jestli se to nezablokuje v momentě, kdy nad tím vyroste strom, ale na druhou stranu takovej problém bychom teoreticky řešit nemuseli, protože ten harvester to uklízí strašně moc rychle. Než by to vlastně mělo stihnout vadit a stejně tu energii z té elektrárny zrovna moc nepotřebujeme v tuhle chvíli. A jak jsem si myslel, že by mohli zavazet, ale ne, to by vadilo i tady tohle sto. Technicky. Ale určitě to nevadí. A nebo nevím, jestli to vadí, ale žádný peklo to nedělá. Takže zatím by tohle to mohlo stačit. Pokud to musí být posunutý ještě o jedno níž, tak to v pohodě bez problému posuneme. Ale teď bych si s tím hlavu nedělal. A uděláme to dokonce. A pak to zkusíme zapnout. Jenom to bohužel už nenatáhneme fiber cablema, ale ničím podstatně víc šity, co najdeme po kapsách. Tak, tohle to dělá ve čtverci. Řekl bych, že čtyři by mělo stačit. Takže tím pádem tohle je max a tohle je zbytečný. Jo. A rozšiřovat to do všech stran nebudu úplně moc extra, protože to víc jak čtyři nemáme místa. A tady tohle to stačí. Úplně bohatě. Pro naše účely. Tak. Budeme doufat, že to bude fungovat. Jenom tady do tohohle budeme muset prdět. Netuším, kde to vzalo energii, ale popravdě
ten planter nevděčný, protože jsme ho ještě vůbec nepřipojili k energii. Fakt nemám šajnu, kde to bere elektriku. Nebo kde jí to aspoň vzalo. Což je hodně divný. A já schválně zkusím ještě to jenom tak z hecu připojit oblok níž, kdyby náhodou to bralo energii z toho, bylo by to úplně nejlepší. Ale nevěřím tomu moc. Říkám, nevěřím. Ale fakt o tom, kde to tu energii... Jo, už vím, kde to vzalo energii. Ono stačí s tím lítat v inventáři a ono to nabije. Špicáno. Ještě si to radši ověřím. Tak, planter, teď se párkrát proběhneme. Tak. Technicky by měl být teďka v tuhle chvíli nabitý. Jo. Říkám. Takže víme, odkud bere energii. Což nám ušetřilo tím pádem zjišťování složitý. Tak, tudy má. By mohlo vést zásobování, ale technicky to tady potřebujeme i nějak napájet, takže možná odřízneme i jeden směr, protože tady, no, nějak to uděláme a nějak to půjde. Zásobování to by nebyl problém, to bychom vzali tady odsud, aby jsme do toho prděli saplingy. Kdeže tady bude další ten vazmek, který nám naopak bude prdět ty saplingy ven. A to bude tady tenhle ten zmetek, to uděláme takhle, to aspoň vypadá trochu stylově. A harvester bude tady. Přesně naopak, samozřejmě, to je zákon schválnosti. Myslím, že tady by ještě mohly být takové ty věci jako fertilizer na to, aby to sakra rostlo rychlejš. A jiný, myslím, tady jsou možná na to i mašiny. Dop! Kašlu na to. Položíme si sem hlínu. Ať to zvládneme položit i ze země. A běde, jak se ten kokot natočí nějak jinak. Hurá. On je možná i natočený správně. No, neskutečný. Teď se už netočí, protože jsem se s ním neproběhnul. Takže to vysvětluje to, proč už se činil. I když neměl energii. Tak. Udělal bych to taky pro jistotu bufferovaný čestkou. Takže tak. A jdeme si udělat čestku. Což je poměrně jednoduchý pro nás. Tak, čestka, hotová. A teď cable. Máme nejvíc kopru, ale máme zase na druhou stranu i zlaťáky. Takže bychom mohli použít i zlaťáky. Když už si s tím budeme hrát. Tak, tohle by byl náš sklízecí buffer. A teď. Potáhneme tudy napájení nebo zásobování. Protože bych tady mal radši táhnout to napájení, který by mohlo být. Přesně. Takhle. Šup nahoru. Takže jdeme na to. A teď si jdeme vzít ty kejbly. Budeme potřebovat kejbly, ale s tím, že si objednáme asi na 64 dalších těchhle z těch. Samozřejmě jasně, že už zase nemáme sklo, takže to bude stát. Ztráty zanedbáme. Takže to uděláme takhle. Moment, to je tin cable, ten nechcu. Ten má ztráty, myslím, jako prase. No.
že přeci jenom budu muset možná vyrobit další. Basic. Já nevím, jestli jo, tak je to dobrý, jestli ne, tak je to blbý. Jo, perfektní. Nevypadá to nic moc extra, ale funkčně to bude dostatečný. A to se mohlo táhnout po zemi. Takže, kudy mat teda vezmeme? Jak říkám, tady tomu uhlodneme ještě kousek a narveme tomu tu dma napájení. Přičemž pak budeme zásobování, bude tudy má a my hezky tady takhle podél téhle z té trubky natáhneme, no, tak jsem to tam mohl nechat nakonec. Přeci jenom, jak jsme na tom s elektrikou, trochu málo tam do toho jde, což je dobrý, protože přeci jenom na něco to využijeme. Samozřejmě energii to nemá, protože to nepokrývá tu spotřebu samotného toho mizerného fisheru, ale my zas tak moc dřevo nepotřebujeme, protože mi stačilo semo tamo někdy tam posekat tady tohle tu prasárnu a bylo to okamžitě hotový. Takže asi tak, tady to se furt nevybíjí, takže energii to má na to, aspoň na něco to využíváme, že? Myslím, že jsme teďka dostali rybu asi. Nebo to tam jenom prolítal ten poprsek, pokud tam prolítal. Já nevím, no to je jedno. Takže, co jsem chtěl udělat, teď už jenom to zásobování přes ty ME kabely. Tak, tohle bude problém, už horší, protože... Ale ten satelitům by to vadit nemělo. Díky bohu. Ale došly nám kabely. A došly nám úplně přesně. Což je úplně úžasný. A já si nejsem jistý, jestli to tady má protáhnu. Což by mohl být problém. Když tak to táhnu shaderem tady bokem. Ale každopádně to půjde. Cable, sakra, vyrobně jich aspoň 10. Na čem to do prdele stojí? Ježiši, my nemáme certus quartz dust. A ten se myslím dá taky nějak vyrobit. Takže máme nejvíc nether quartz dust. Takže. Potřebujeme zjistit, jak se dá vyrobit certus quartz dust. Pokud si nejsem úplně nejistý, tak by se myslím mohl dát vyrobit i nějak jinak. Jo, nether quartz, když spulverizujeme, tak vyrobíme certus quartz. Z nether quartzu certus quartz. Díky bohu funkcionalitu na to tady máme, takže by to šlo. Tak jo, jdeme si vzít ze dva kousky tohodle a nesmíme dovolit, aby nám to systém ukradl předtím, než to vycucneme my. Sakra, ono to vyrobilo ten nether quartz. Což je problém. Protože to budeme muset dělat jinak. Máme quartz krystal, což by možná šlo, když bychom to dělali přes ten mizerný pulverizer, jak jsem to dělal naposledy. Teda, říkám macerátorem. Tady už to nevychází nějak výnosně, což je blbý. Certus quartz dust, nether quartz dust, on se snaží vyrobit co? Yeah. Což bude zajímavý, no.
Ale já to nechápu, dřív to šlo vyrábět v lepším poměru. Ale teď už očividně se to nedá vyrobit v nějakým lepším. Dá, v industrial grinderu. 5 sekund. By se možná dalo použít. Tohle možná taky. Ale to ten industrial grinder je lepší. Tak. Vezmeme 14 kousků. No, mezi tím. Hold, zoufalá doba si žádá zoufalé činy. Vidíme tam tohle. A my tady máme, díky bohu, ten grinder. Takže šupneme tam tohle. Aspoň něco z toho vypadne. Jo, díky bohu. Tak. Nevýhoda toho, že to není unifikovaný a že se tam dá použít jeden jediný quartz. A nebo si tím nejsem úplně jistý, takže to radši vyzkoušíme, se na to podíváme pro jistotu. Emmy Cable. Flux Dust. Ne, on potřebuje oba dva. Jak na potvoru ty dusty mizerny. Což je špatný. No, hnedle to už zase funguje. Cable. Už tam máme 9, takže já tady tohle zruším mezi tím. Se zastaví veškerá ta výrobní linka. Špica, tohle se brzo dodělá, tak to si ještě na to počkáme. A půjdeme to narychle dodělat. Ať můžeme hezky z vesela skončit a já si zase můžu dát voraz. Jo. Tak. Cajk. Samozřejmě do toho ještě musíme narvat nějaký ty mizerný upgradey. Cable. Tohle by mělo stačit, aspoň tak 6. To stačí jenom jeden asi stejně. A teď semhle musíme narvat. A. Export. Precision Basic. Basic nám v tuhle chvíli stačí. Já myslím, že nějaký materiál i na výrobu toho Flux Dustu máme, kdyby náhodou došel. Někdy teďka v tuhle chvíli. Tak, perfektní. Zase tak dlouho to netrvalo. Tak, tady v tomhle s tom budou saplingy. Tady máme překvapivě jenom 35, což je hodně zajímavý. Tak, to by šlo. A teď. Bohužel pro mě to musím udělat tady tak. Sice to taky trochu zvrácený, ale funkční to je. To jo. To není pochyb. A můžu se aspoň podívat, jestli se to točí. Točí. Tak, tohle by mohlo fungovati. Tak. Tady stejně nikdy nic jiného nebude. Ale fascinuje mě, že to nic nepostavilo do prčic. Což možná potvrzuje to, že se mýlím a že... Sakra. To sází o bod výše, což pro mě v tuhle chvíli není ale absolutně žádný problém, protože nám stačí to fakt jenom posunout o jeden blok níž. Sice nám to možná tady udělá bordel v tom, jak to tady máme zpracovaný, ale co už. Co by to bylo za hru, kdyby tady nebyly nějaký problémy? Takže šup s tím semhle.
Tohle odkopeme. Semka dáme tohle. Do toho už máme sapli danou, takže aspoň něco tam nemusíme dávat znova. A díky bohu, ono nám to dokonce i uvolní více místa na použití. Což je zase na druhou stranu docela dobrý. Teď už jenom připojíme baterky a v tuhle chvíli už bychom mohli být ready na to sázet. Jenom to nastavit. Na což máme díky docela i vhodnou tady díru kvůli té naší elektrárně. Což je docela dobrý popravdě. Tak a já ještě to můžu ověřit pro jistotu jedným způsobem, že hodíme to do systému a tada! A už nám to tady sází, je saplí a udělá všechno. A my potřebujeme plus 1, 2, 3. Potřebujeme upgrade plus trojkovej. Což je, doufám, tam napsaný, kolikati plus upgradeovej to je upgrade. Ale doufejme, že tam bude napsaný. Takže upgrade, radius increase 1, 2, 3, tenhle ten potřebujeme, tin upgrade. Jo, jediný co nám chybí je ta divná kokotina tam dole. Což je gold nugget. Úctyhodná ta věc. A ono to nečekaně funguje, což je docela divný. Protože se popravdě čumím, že to fakt funguje, ale funguje. A budeme ho potřebovat dvakrát. Protože, proč? Máme tam dva přístroje, které pracují ve výchozím stavu úplně do pytle, Kriste pane, úplně stejně. Takže tak. Takže my potřebujeme ten samý upgrade. Tady prax prostě. A ještě jednou. Ten samý upgrade v momentě, kdy ho hodíme semka. Tak se projeví. A zasází nám to kompletně všechno, samozřejmě, kdyby měl dostatečný množství sapling. Mohl bych tady pokácet tu prasičinu, ale já... Mně těch 35 sapling přijde málo. Popravdě, a já jsem si fakt myslel, že jich mám někde víc. A ono očividně fakt prd. To jsem si fakt myslel, že někde mám ještě. A ono nic, no to je jedno. Takže, očividně farmička funguje. Ještě se podíváme, jestli někdy nemáme bone meal. Na to, aby jsme to probnuli, jestli to fakt jde. Ale ještě budu potřebovat udělat výcud z téhle bedny. Což budeme potřebovat, no nám ty káby nám celá výjdou. Cajk. A teď dáme tam precisionu, a zas tak rychlý to podle mě nebude. Ale když máme tolik, tak proč toho nevyužít. A ono už to roste dokonce, dívejte se na to. Dáme to po stakách. Hustý. Krabně zajímalo, co to zasadilo saplu teďka někdy. Proto jsem si fakt nevšiml, takže já bych tak asi potřeboval sehnat schválně bone meal a pak se dívat na to, jestli to zasadí sapling nebo ne. A bone meal bychom nějaký měli mít určitě, podle mě. Minimálně bone tady máme half-wall. Ale bone meal má to už něco jiného. Tohle se tady nemá co dělat, sakra. Jo, bone meal. No doufejme, že tady tohle bude stačit, tohle ubohý množství. Jo, a teď to zasadilo. Sakra. Tak očividně vám stačili, ale viděli jste, že tady se objevila saplinga. Takže můžeme jenom doufat, že to bylo tím, co vzniklo tady. No, každopádně máme tady double decker farmu i s elektrárnou. Kéž by to fungovalo a dalo se to napájet z jednoho zdroje, já zatím bych se musel, kdybych měl volný čas chvilku, sice jsou nemocnej, ale na tohle to fakt čas nemám. A nebo se možná i podívám na to, jestli nenajdu, jak fixnout ten problém, to bude podle mě něco v IDčkách.
Nebo případně bych se mohl podívat do zdrojáků toho debilního modu, ale to je detail. Každopádně, jo. Opět zase, kdyby náhodou vás někoho napadla nějaká ta adventure mapa, tak napište do komentářů o nějaké adventure mapě, kde se dají plnit questy nebo něco takového prostě. A tak dále, jako bylo FTBčkový mapy a tak dále, tak to napište do komentářů, budu jenom rád. A jo, já myslím, že to je pro tuhle epizodu všechno a příští týden uvidím, jestli nezačnu točit něco novýho. Pokud třeba nespravím tohle z toho, já nevím. Uvidím. Každopádně příští týden nevím, kolik bude epizod. Pokud bude, tak bude možná jenom jedna. Neručím za to, v který den. Ale budu se vynasnažím se už být příští týden zdravý. Tak jo. Ode mě je to všechno pro tuhle epizodu a však to znáte. Hrajte Skraft, mějte se fajn a prostě jednoduše. Ciao.